Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Dneska se podíváme na Mbappého a řekneme si nějaký fakta o něm, který možná nevíte. Tak se pohodně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu uvidíte fakta o Mbappém. Čím se nejvíce ztrapnil, odkud jsou jeho rodiče, kdo byl jeho dětský idol, no a v jakém týmu Premier League byl na zkoušce. Zároveň připomínám, že Mbappému je stále 19 let, takže těchto faktů nebude tolik, jako jsme měli například o Ibrovi v minulém videu, ale pokusíme se pro vás vybrat ty nejzajímavější. No a na druhou stranu, Mbappé to už v 12letém věku dokázal víc než dost a zažil tolik, co někteří hráči nezažijí za celou kariéru, takže určitě tady bude spoustu zajímavých věcí, ale jak říkám, pamatujte na to, že Mbappému je pořád stále 19 a má drtivou, absolutně drtivou většinou kariéry před sebou. Jeho celé jméno je Kylian Mbappé Lottin. A na první kartičce ve FIFA dokonce nemá příjmení Mbappé, ale má tam ještě Lottin. Narodil se 20.12.1998 ve francouzském městečku Bondy. Jeho otec je z Kamerunu a stejně jako Mbappé byl také fotbalistou a v mládežnických kategoriích svého syna dokonce trénoval. Sportovně založená je také jeho matka, která hrála házenou a původně z Alžírska. Takže Mbappého rodina je takový mix mezi rodinou Zlatana, který měl každýho rodiče z jiné země, a Hazarda, který měl naopak oba rodiče sportovně založený. Mbappé, ten zvládl oboje. Kromě toho, že malýho Mbappého jeho otec trénoval, tak mu později dělal také agenta a snažil se mu vyjednat co nejlepší podmínky přímo pro Mbappého. Zde zase můžeme najít podobnost s otcem jeho spoluhráče z Paříže Neymara, no snad jenom s tím rozdílem, že Mbappého otce nikdo trestně nestíhá kvůli ulitým penězům z přestupu. Než se ale opravdu přesuneme do Paříže, tak před Mbappém byla dlouhá cesta. V roce 2011 byl na zkoušce v Chelsea, kde si zahrál přátelský zápas proti Charltonu a spoluhráči mu dělali dnešní naděje londýnského velkoklubu jako Tammy Abraham nebo Jeremy Boga. Chelsea tehdy vyhrála 8-0, ale Mbappé nedal ani jeden gol. Do Chelsea ho nevzali, ale i tak si působení pochvaloval a byl za tuhle zkušenost více než rád. Ve finále si ale myslím, že pro Mbappého to naopak bylo ještě lepší, než kdyby se do Chelsea reálně dostal, protože podívejme se, kde je Mbappé dneska a jakým způsobem v Chelsea dávají šance mladíkům. Jo, stačí se podívat, kde je Tammy Abraham, který minulý rok střílel jeden gol za druhým v druhé lize, teďka je zase na hostování. A není to jenom on, je to drtivá většina všech velkých talentů Chelsea, prostě putují po hostování a reálně kromě Loftus-Cheeka nikdo prakticky nedostal šanci, nějakou pořádnou, nějakou větší. A vlastně ani Loftus nehraje tak, jak bych já třeba osobně očekával, že by měl hrát, protože má kvality na to, aby hrál v Chelsea základu, i když uznávám, teď to má těžký, protože je tam přes něj dvojice Kovačič-Barkley a překvapivě Barkley se letošní sezónu hodně dobře rozehrál, ale pořád, může to být alternativa za Kanteho, každopádně tak jako tak by měl dostávat více prostoru. Ale je to odchovanec a v Chelsea hold odchovanci prostor nedostávají. V roce 2013 zažil první velký skok v kariéře. Upsal se totiž Monaku a byl to jeho první velký přestup, respektive nebyl za nějaký velký peníze, ale poprvé se podíval minimálně na francouzský poměry do velkého klubu. V prvním týmu debutoval o dva roky později, v prosinci 2015, jako nejmladší hráč v historii klubu, když mu bylo pouhých 16 let. Není vůbec špatný jako začít profesionální kariéru prostě v 16. Jo, řekněte si, co vy jste dělali v 16. Napište mi schválně do komentářů, pokud vám je 16, tak co děláte teďka. Pokud vám je více jak 16, tak napište do komentářů, co jste dělali v 16. A pokud vám ještě 16 není, tak tam napište, co si myslíte, že budete dělat v 16. Jo, dejte mi to vidět do komentářů. A upřímně, co já jsem dělal v 16, jo. Nevím, asi jsem někde běhal prostě za barákem s míčem a hrál jsem doma Fifu, no. Chodil jsem u toho ještě do školy, bohužel, a nevím, jako nic moc jsem asi nedělal. Určitě jsem nedebutoval za Monaco v 16 letech a nebyl jsem profesionální fotbalista. By the way, to nejsem ani teď ve 24, ale tak co už, každý má svůj osud, ne? Třeba to jednou ještě přijde, kdo ví. Naděje umírá poslední. Jeden z klíčových termínů pro Mbappého je 14. prosince 2016. O rok později. Je to rok od jeho debutu a paradoxně už vstřelil svůj první hat-trick. To znamená 3 góly v jednom jediném zápase, bylo mu 17 let a bylo to při výhře 7-0 proti Rennes. Jeho idolem je Cristiano Ronaldo, jehož plakáty měl vylepené po celém pokoji, ale už v 19. má něco, co se Ronaldovi pravděpodobně nikdy v jeho kariéře nepodaří. Minimálně doteď se mu to nepovedlo a
Osobně, i když jsem velký fanoušek Portugalska, tak nemyslím si, že někdy tohle ještě dokáže. Minimálně Ronaldo to prostě nestihne. A samozřejmě všichni víte, je to trofej pro mistra světa. Mbappé totiž letos v létě vyhrál s Francií mistrovství světa v Rusku a nejenom, že by byl nějakou součástí reprezentace, že by tam byl jen tak prostě jako střídající hráč, ale naopak. Mbappé byl za mě dost možná společně s Kantem a Pogbou nejlepší hráč Francie na šampionátu. On reálně patřil k těm tahounům a je velký rozdíl, pokud vyhrajete mistrovství světa a jste jeden z klíčových hráčů, nebo tam jedete jako mladíček, který má sbírat zkušenosti. Mbappé tam jel jako klíčový hráč, ne jako nějaký mladíček. Co se ale už tolik neví, tak to není jeho jediná medaile z mezinárodní scény. Je také mistrem Evropy do 19 let, když pomohl Francii k triumfu 5 góly a byl druhým nejlepším střelcem turnaje. To znamená mistr světa v kategorii dospělých, mistr Evropy v kategorii do 19 let. O rok později už debutoval v seniorské reprezentaci proti Lucembursku. Momentálně Mbappé druhým nejdražším hráčem na světě. Za více peněz šel pouze jeho spoluhráč, brazilec Neymar. Jak jste mohli vidět v jednom z mých videí, tak patří k nejlépe placeným hráčům na světě. Už teď ve svých 19 letech je jeden z nejlépe placených hráčů na světě. Je prostě v top 10 nejlépe placených hráčů. To je úlet na to, že mu je 19. Ale pořád bydlí se svou matkou, otcem a mladším bratrem. Takže snaží se ho držet nohama na zemi a momentálně to vypadá, že to funguje. Prostě zatím to Mbappé mu prospívá a proč ne? Proč by nemohl bydlet se svojí rodinou, pokud ho to drží nohama na zemi? Kdo ví, třeba kdyby se Mbappé odstěhoval, ulítl by, začaly by party a tyhle věci, no a třeba by jeho kariéra šla úplně jiným směrem. Každopádně minimálně na to, že to je jeden z nejlepších placených hráčů na světě, tak je to dost velký úlet. Mě to připomíná Getzeho, který hrozně dlouhou dobu jezdil městskou dopravou v Dortmundu. Ale úplně extrémně dlouho, protože neměl řidičák. A tak to je jenom taková zajímavost mimo, ale dost mi to připomíná situace Mbappého s bydlením, tak Getze takto jezdil v Dortmundu městskou dopravou, prostě s fanouškama, to pro ně muselo být taky v tu dobu dost hustý. A samozřejmě, jemu taky bylo 17-18 v tu dobu, že jo. No, každopádně zpátky k Mbappému. Určitě jste všichni viděli jeho gólovou oslavu. Víte ale někdo, proč ji dělá? Kde tahle oslava vznikla? Dělal ji totiž jeho mladší bratr Ethan, když Kyliana porazil ve FIFA. Tak si prostě staršího bráchu dobíral a udělal mu tohle oslavu, jakože prostě malej Ethan je šéf a Kyliana to prostě chce naučit, aby taky uměl hrát tu FIFA. No ale starší brácha to jednou ze srandy udělal v zápase, no a od té doby se tahle oslava chytla, stal se z toho prakticky okamžitě virál, no a dneska už si Mbappého ani neumíme představit bez téhle oslavy. Mimochodem jeho mladší bratr Ethan taky hraje za Paříž, konkrétně v kategorii do 12 let. Není to však jediný Mbappého bratr, má ještě nevlastního, který se jmenuje Kembo Ekoko, a taky je to profesionální fotbalista. Paříž ale vůbec končit nemusel. Kromě toho, že jak už jsme si řekli, tak byl na zkoušce v Chelsea, tak později ho přiletěl přemluvit Arsène Wenger k přestupu do Arsenálu tak, že doletěl až k němu domů a snažil se ho přemluvit prostě k tomu, aby šel do Arsenálu už v takhle mladém věku. Mbappé se společně s rodinou ale rozhodl, že zatím je příliš brzo, no a zůstal v Monaku. No, ale tohle si prostě nemůžu odpustit. Vtipný bylo jeho prohlášení, když přestoupil do Paříže, protože řekl, že jako malý vyrůstal na Ronaldinhovi v Paříži. Realita je ale taková, že když brazilský genius Ronaldinho odešel z Paříže, Mbappé mu byly pouhé 4 roky. Takže jo, prostě jim Mbappé si pouští tyhle keci pro média. Dělá to drtivá většina hráčů, takže nemám mu to za zlý, jenom prostě vždycky mě tohle dokáže rozesmát. Je to prostě takovej funny bullshit. Asi pochybuji, že sledoval Ronaldinho, když mu byly 2 roky a věděl, co dělá. No. Nevadí. Třeba byl talent i na tohle. Ne každý si to možná spojil, ale prostor Mbappé mu udělal odchod Martiala do Manchesteru United. Typově podobní hráči, i když Mbappé je více útočník, Martial více křídlo, ale oba plnili v Monaku roli staženějšího útočníka pod Falcáem. A kdo ví, jak by to vypadalo, kdyby United nekoupili Martiala. Už samotný nákup Martiala byl prostě šok, nikdo nečekal, že ho United koupí, navíc za takový peníze. Momentálně se ukazuje, že to byl skvělý nákup, každopádně skvělý to bylo i pro Monaco, protože nebýt odchodu Martiala, Mbappé pravděpodobně, neříkám, že nikdy, ale určitě později by dostal svoji šanci, takže všechno špatný je k něčemu dobrý. Na tohle video se určitě koukají i nějaký baby, takže nebojte holky, nesklamu vás. Mbappé prohlásil, že nepotřebuje přítelkyni, protože se chce soustředit na fotbal. Dobře, tímhle jsem vás asi úplně nepotěšil, ale neřekl, že nechce žádný kámošky, že jo, prostě na hotelu před zápasem, po zápase, jo, neházel bych všichni šance úplně do koše, já si myslím, že nějaká šance tam prostě je, jo. Asi si vás nevezme, ale tak kamarádit se s ním můžete, že jo, takže nebojte, máte ještě pořád šanci. Kromě fotbalu miluje Mbappé také tenis a jeho oblíbený hráč je Francouz
No a taky s africkými kořeny, který se jmenuje Jo Wilfried Tsonga. Jeho další zálibou je hudba, dokonce hraje na akustickou kytaru. 5 měsíců předtím, než se Mbappé narodil, byl Buffon na mistrovství světa v dresu Itálie. Dnes uběhlo 19 let a jsou spoluhráči v Paříži. Jak jsem říkal, Mbappé mu je pouhých 19 let, ale už v takhle mladém věku stihl vyhrát 7 individuálních a 8 týmových trofejí. Věk ale Mbappého vůbec nezajímá. Konkrétně prohlásil: nikdy jsem neměl rád, když ostatní mluvili o věku. Buďte dostatečně dobří nebo nejste. To je celý tajemství. Zapomeňte na věk. Buď na to máte, nebo držte hubu a sledujte ostatní. Dejte mi schválně vědět do komentářů, jestli si myslíte, že věk je důležitý pro fotbalisty momentálně, nebo spíš, abych tu otázku položil líp, tak jestli hráči můžou být na svém vrcholu už takhle mladém věku. Takže dejte mi to vědět do komentářů a připište klidně i důvod hráčů, kteří si třeba myslíte, že v mladém věku hráli líp, než potom v tom top věku. Prostě top věk je nějakých 27 až 30 let. Ale je spoustu hráčů, kteří prostě v tuhle dobu už měli vrchol kariéry za sebou a naopak řádili, když byli mladší, podobně jako teďka Mbappé. Tím nechci říct, že Mbappé nemůže dávat goly, až mu bude 30, jenom chci říct, že taky je to jeden z možných scénářů. Nejenom, že vyhrál mistrovství světa, nejenom, že byl klíčový hráč základní sestavy, ale ještě si získal srdce fanoušků tím, že daroval všechny vydělané peníze na charitu, se slovy, že hráči nepotřebují peníze na to, aby reprezentovali svou zemi. Na mistrovství světa se stal zároveň nejmladším hráčem, který kdy vstřelil gol ve finále od doby Pelého v roce 1958. No a na závěr má více fanoušků na Instagramu, než je mu reálně let. Ve věku 19 let má 22 milionů fanoušků na Instagramu. Tohle byly fakty o Mbappém, takže pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ty neutečeš žádný fotbalový video, sleduj nás na Instagramu. A nezapomeň na to, že během pár dní zase vyhodím hlasování o tom, o kom by mohly být další fakta. Jo, jak říkám, fakta nebudou chodit úplně každý týden, ale někdy během prosince vyjdou zase další fakta, takže tentokrát si rozhodnete znovu o nějakém hráčovi, takže dám hlasování zase na komunitní stránku a potom finální hlasování půjde na našem Instagramu Fotbal Netradičně na Instastories, kde dva finální vítěze potom vyhodnotím a vložím je do soutěže. Každopádně do tohohle videa napište mi do komentářů, o kom byste chtěli další fakta. A hráči, kteří tam budou nejvíc, tak já je potom vezmu a dám je do té komunitní stránky do hlasování. Takže pište hráči, který byste tam chtěli a hráči, který se objeví v komentářích nejvíckrát, tak já to nějak v rychlosti projedu a ty nejzajímavější hráči nebo hráči, o který si nejvíce žádáte, tak ty potom budou v tom hlasování, kde si budete moct rozhodnout, koho finálně chcete. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.